úspěšní lidi. Top 10 fejky, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahoj, ty u další topový dvouminutovky, tentokrát s desítkou zakázaných celebrit ve světě. Problémy takové hvězdy mívají často v Číně, kde například dali zákaz Katy Perry, která tu měla v roce 2017 vystupovat na módní přehlídce. A to kvůli šatům se slunečnicemi, které měla na předchozím vystoupení. Představitelé země se domnívali, že jim vyjadřuje podporu Tajvanu, se kterým mají spory. Harrison Ford naproti tomu veřejně podporuje myšlenku autonomie Tibetu. Jemu v návaznosti na to Čína natvrdo zakázala vstup do země. A i Miley Cyrus si v Číně vysloužila zákaz. Vládu v roce 2009 popudila její fotografie, na které si vytahuje oční víčka, aby napodobila Asiaty. Později zakázali Miley show také v Dominikánské republice, a to kvůli nemorálnímu vystupování. Chováním si zavazil i zpěvák Chris Brown. V roce 2009 vyšlo najevo, že zbyl svou tehdejší přítelkyni Rihannu. Spojené království mu pak odmítlo vydat vízum. Přišel tím o peníze ze svého plánovaného turné. Fanoušky zarmoutil i zrušený koncert zpěvačky Lady Gaga. A to natolik, že se vydali do ulic protestovat. Nebylo jim to nic platné. Indonéská policie i tak v roce 2019 koncert údajné satanistky zakázala, přestože byl vyprodaný. Elton John měl mít v roce 2010 soukromý koncert v Egyptě. K vystupování ovšem nedošlo, a to z popudu Egyptské unie hudebníků. Důvodem zrušení byla zpěváková homosexuální orientace. Selena Gomez se zase nesmí podívat do Ruska, protože se ohradila proti společnostem diskriminujícím lesbické komunity. Zákaz má i Sacha Baron Cohen. Tenhle komik ho vyfasoval za svoji excelentní roli Borata, kde jinde se teď nesmí objevit než v Kazachstánu. Teď ale i pro Kazachstánce pozvání na náš nový kanál do dvou minut plus. Jo, expandujeme a vy můžete být u toho. Díky za to. A teď rapper Snoop Dogg, který si vysloužil jen krátký zákaz, a to v Norsku. V roce 2012 ho totiž přistihli na norském letišti, jak se snaží do země propašovat 8 gramů marihuany. A velký škraloup má v Argentině i zpěvák Justin Bieber. Pokud by se pokusil překročit hranice, pravděpodobně by okamžitě putoval do vazby. Mluví se o tom, že tu napadl fotografa a při koncertě kopal do argentinské vlajky. Tak jaká je pro vás celebrita, kterou byste nesnesli ve svém obýváku? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!